by to mělo mít i toto vozidlo Renault Twingo třídy R1, tedy v rámci hodnocení.
číslo 77 Renault Twingo R1 Štěpána Voznici a Petra Glesla. Šesté místo v rámci 3-9, takže Marka Felta porazili o nějakých, ne nějakých, 3 minuty, něco přes 3 minuty a 18. A Petr Glesl na Renaultu Twingo R1.